takový... Princezna, bílá paní. Bílá paní, taky. Jednička? Paleček. Paleček. Paleček správně. Princezna se zlatou hvězdou na čele. Princezna se zlatou hvězdou na čele. Runcajs. Ne, pojď, že to nemáme kovboje v českých pohádkách. Loupežník. Loupežník je správně. Já jsem taky měl kovboje. Kvak, kvak, kvak. No to je ten vodníček. Kvak, kvak. Jo, žabý princ. Žabý princ je správně. Loupej Honza. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.